Díky odborným znalostem nabitým během let spolupráce pro vás nadále vyvíjíme společná řešení pro vyšší efektivitu při výrobě rozvaděčů. Od digitálních dat produktů přes plánování po výrobu, provoz a servis nabízíme komplexní poradenství a spolupráci napříč celým hodnotovým řetězcem. Nepřetržitý tok dat tvoří základ pro optimalizované procesy. Naše softwarová a výrobní řešení umožňují dosáhnout efektivní sériové výroby i výroby na míru zákazníkovi třeba i jediného kusu. Ve fázi projektování se vytváří kompletní digitální dvojče vyráběného rozvaděče. Jedná se o klíčový předpoklad pro optimalizovanou výrobu. Každý krok výroby, jak automatizované, tak manuální, je dokonale digitálně provázán. Automatizované procesy a pomocné systémy při ruční výrobě zabraňují výskytu chyb a zaručují stálou kvalitu. Důležitý krok směrem k industrializaci ve výrobě rozvaděčů. Proaktivně využíváme otevřené datové standardy a navrhujeme integrované systémy pro celá odvětví. Eplan, Rital a Phoenix Contact. Spolupracujeme na dosažení vyšší efektivity ve výrobě rozvaděčů. Nyní i v budoucnu.